Vítám vás u 12. dílu mýho let's play na hru Assassin's Creed Odyssey. Já jsem Jetfix a dneska se vydáme znova do tohoto tábora, který jsem minule posral. Takže se tam tentokrát vydáme, aby jsme zkusili něco vytvořit nějaký. Tak se rád zkusil vykoupit. Aha, ten týpek utíká. That's interesting. Kurva. Nevím, jak to funguje, to vykoupení, ale takhle asi ne. Pokis is vulnerable. Jak? Co? My můžeme jít zase fightit tohleto. Aha. Budu asi zase za Spartu. To je to Spart, počkat, tohle je Sparta, ne? Jo, defending focus. Ne, půjdem, tak tentokrát půjdem za Atéňany. Ježišmarja, ten příběh. Já vůbec nevím, co se po mně chce, jakoby, víte co? trošku to načítujem. Ty to určitě nemůžeš prolézt, teď. A jestli jo, tak to je jedno. Oh shit, motherfucker! O, ty jsi buzerant. O, můj bože. A hele, už je venku. Teda teď jsou venku dva velký, ale tohle bude problém. Kurva. No, možná, že to zase až takový problém nebude. Dobře. Get fucking wrecked, bitch! O, oh, kurva. To je těžký útok. Ty vole, to ne, to ne, to ne, já jsem skoro mrtvej. Já jsem skoro. Dobré. Uhu. Nechci. Ty krása, to bylo close as fuck. Co se to... Ježiš, já můžu zapálit... i tohle všechno! Lul. Takže ono to neschoří, ono to jenom... No to si děláte prdel, že to zahoří, vole, a... Nic víc se v podstatě nestane. To snad nemyslíte vážně, kurva. Tady nahoře by měl být ale bohej, ne? Haha. Prdele. Ono ale, ona toho medvěda netrefí, kurva. No.
Hoř. Protože to bude hořet tak svině. Sexy. Okej. Okay. Hlavě se mu bohužel netrefím, páč ten blbeček stojí přímo pod tím, vole. Jo, a dostal jsem z toho 10 kůže, new engraving unlocked, 5 damage on animals asi, bych tak tvrdil. No to uvidíme, až si jednou jde něco engravovat. Tak, tohle bychom měli hotový, to vyšlo líp, než jsem čekal, ty vás by nám pokosil, jak malý kluky. A teď si musíme někam vrátit tady. Jo. Já potřebuji ale rychle travelovat, hoši. Bez srandy, já potřebuji si ven odsaď. Teď by to mělo jít už, si tak myslím, jo. Tak, a my půjdeme teda udělat ten conquest. Jakože, mám pocit, že tohle bude tak 40-50 dílů minimálně, protože ty vole, ta hra je tak roztahaná, ale baví mě. To je dobrý, že sice je ta hra hrozně roztahaná, ale hrozně mě baví prostě dělat ty věci zatím, protože je to takový fakt otevřený, že vás to nějak neomezuje, nebo já nevím, jak to říct prostě. Můžete si teoreticky dělat úplně prostě cokoliv, jít kamkoliv, zabíjet všechny, máte tady Spartu a Atény proti sobě a vy prostě jste žoldák, vy můžete zabít vole třeba koho chcete prostě. To je hustý, jak jsme šli na začátku po tom spartianském tom, já jsem tam mohl ty vojáky začít zabíjet jenom kvůli lootu, že kdybych chtěl, hodně. Samozřejmě jsem nechtěl, ale... Takže, kde máme to i ten úkol, tamhle. Ale ne. I can offer you a place on my crew. I know it's not like how... Well, I'd rather be at sea than stuck here with these pious idiots. Of course. Ship? It's called the Adrestia. Whatever you say, Captain. Já jsem si myslel, že budeme mít novou posádku z ní. Ale... To je jasné, ne? Já prostě nemám prachy, vole, já musím prodávat, vole, já musím normálně začít prodávat ty věci, ne disenchantit je. Oh, 3000 expů, dobré. Jaký kovář? Show me, tady. Co je tohle? Tam se kouknu teďkon, stejně, když tam jdeme, jo, tady. Jako, furt nevím, co to jako má vyznačovat, nebo WTF. Co to vůbec je za ikonku? Čekaj, nejdřív jenom teda prodat. To máme z krku. Toto běhání je takový... Ono by furt po něčem lezlo, protože já držím shift, protože mi přijde, že běží rychlejš. Tak, čups. Aha, no, tak to bych teda rozhodně prodávat měl, protože když to vidím, ty vole, takový goldů z toho, heavy bladed, stav určitě ne, tady mám... Oh. Vydrž. Máme nový look. Dobré je to. Jere.
Ne, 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 ne. Co já mám na sobě? Proč to tady není? Until next time. Já mám pětkový na sobě. Ty vole, to už abych udělal tu dvanáctku, ty vole. Abych měl co na sebe. Jako já bych mohl ještě zkusit upgrade, no nebudu to zkoušet, pak bych si nanandal ty ostatní věci. Ale zase na tu stranu, pak budu brečet, že něco nedávám. Aha, já to nemám, já to ani nemám, dobře. Tady mám na to kůži, ale to stojí tak moc, že se mi to nevyplatí. Bych řekl, tak, tohle je dobrý. Tohle rozhodně, anebo tohle, protože tohle to podle mě dává víc damage než tohle. Tohle dostřílí na větší dálku. To prostě... Oh, já můžu oboje. Nice. Tohle už teda nemůžu. Bych potřeboval nějakýho posádkaře, že by dostal víc lootu třeba, tyjo. To by bylo dobrý zatím na začátek. Dobrý. Zlepšili jsme to jak svině. OK, Rkem pak můžu střílet. Ohnivý šípy, to se bude hodit. Jednou. Tak, tohle bylo docela výživný. Welcome, my friend. My name is Sargon, curator of me. I have everything your heart could desire. I've never met a merchant so proud of his goods. They're the finest in all the Greek world. I promise you. I'm always happy to part with some drachmi if the price is right. I'm not interested in drachmi. The only current... I've never heard of it. Few have, thankfully. It's a precious metal from a time long before our own. All right. Aha. Jsem říkal, ukaž mi, co máš. Může být, ale teďko rozhodně ne. Takže nám chybí poslední. A dost s váma, vole, serete mě. Vypadá, že je ten poslední, co mě hantí. Je to možný, že by to bylo takhle rozdělený teda na ty. Na to, co mě ven přede mnou utíká. Danke schon. Fialová kápě, not good. Tyhle. Kde jsou všichni ty, co jsem porazil? Tier 9, tier 8, tier... Jo, takhle. Nevím. V tomhle se taky zatím nevyznám a teď teda, to dobré, ale dálka ta cesta. Po cestě, no já se tam asi nedostanu tenhle díl, protože já budu přitom ještě, já přitom budu dělat ještě cokoliv jiného se naskytne, že jo.
Man, tak si, jak se kurva sprintuje na koni, já jsem to asi zapomněl. A? No. No hurá. Ok, tak zase tak daleko to není. Minimálně lodí by to nebylo daleko. Co pak je tady? Že mi to ukazuje to. Já bych docela rád nějakou rozhlednu tady. Já vůbec potřebuji ty rozhledny, abych si zlepšoval třeba to mýho orla. To je hrozný, jak nedávám vůbec damage tím lukem, vole. Díky. Já tomuhle musím začít uhýbat, to není tak těžký tomuhle uhnout. Stačí. Dobré. Tak jen tak rozdílím, jestli tady nic jste si neobjevili. A ani ne, je to prostě nějaký camp. A tady to potřebuji potom. Tady to pak potřebuju. No, tak se tam dostaneme, když to neposerem, vle, tak ještě navíc uděláme tohleto dnešním díle, to by bylo dobré. To by bylo více než cool. Věď nahoru. Věď nahoru, no vidíš, že to jde. Ale cukalo se, ty vole. Look like you can handle a blade well enough. We're making a decisive push on Spartan borders and we need all. All right, I'm in. Glad to share it. Let's set. Jo, proti Spartanům bojovat bude docela, možná i hardcore. Ale to zvládnem. Jako mám to víc oslabený, než když jsem to dělal naposled. Co si myslím, takže by to nemělo být podle mě tak těžký, ale uvidíme. Ahoj. A jsou to dvanáctky. To je docela hustý. Píči, tohle nemůžu dělat. Tak dost. Yeah.
Zatím dobré. So far so good. Já jsem píče, ale... Kámo, ty si teď dodělal útok ještě. Ah, shit, motherfucker. Už je to tady. Docela brzo. Já nemám ale životy. Moje kvéčko nefunguje, vole, kurva. Boba tam do mě šli, tak jsem mu řekl, easy block, ty vole. A nic, nevadí. Jakože jsme nízký levely na tu dvanáctku, jako tu dvanáctku budeme sekat dlouho. Jakože fakt by to chtělo. Fakt by to chtělo. Asi... Jedenáctku minimálně, ale zlepšit si na to meč, no, prostě dávat větší damáž. To je jedna věc, co mě na Assassinovi od Origins už štve, že z toho udělali takhle levelovací hru. Že prostě, no to, abyste týpka usekali, musíte mít takhle silnou zbraň, jinak ho tam budete sekat, vole, fakt hodinu prostě. 5 minut, 10. A to je prostě, to mi přijde prostě vždycky špatný od té doby. Jakože já neříkám, že ten fight dřív byl dobrý, nebo tak, to ne. Ale... Líbil se mi víc v tom, že prostě to dává vlastně trochu smysl, prostě kdokoliv... Jakože vy jste byli, je pravda, že pak jste začali být nesmrtelný vůči ním, to je taky fakt. Ale jinak celkově vlastně jste dávali každého na jednu ráno, tak by to v podstatě mělo být, jo, ne vždycky, ale většina těchto seků je smrtelných prostě, to není, takže ho tady sekám, vole. Týpek, tady ten týpek už měl umřít, vole, během 5 vteřin prostě. Aspoň vykrvácet, vole, po jedný ráně. Vždycky ten poslední útok chci dělat tím těžkým útokem, protože je strašně silný ten útok. Úplně mi přijde, že ho odhodíte a dáte mu damáš jak svině. Au. To se soustředí úplně na nic, co jsem neměl. Ne. To musím uhýbat, pro boha. Mhm. How to fucked up? Můžu zabít tohle velkýho. No jasně, teď tady vyběhne tenhle buzerant. Zase když nemám vůbec žádný životy. To se nemyslíte vážně. Jsem neviděl přes ten strom? Really? Ty vole, on zautočí přesně v tu chvíli, když já nevidím přes strom, vole. Nehledě na to, že se vždycky spavne, když nemám životy, to tam mám jako počkat, až se spavne, vole, dokud to, abych nebojoval, protože ztrácím životy, nebo jako, what the fuck?
Ty vole, takovouhle dvanáctku já nemůžu přece dávat vole dřív s polovičíma životama. Já nejsem profík, vole, abych to tady zahrál na bez jediný chybičky. To prostě nejde. Pak ještě jednou, no. A líp, já to kazím zase fajtím úplně hovna, místo abych šel po těch kapitánech prostě. A když už je fajtím, tak to tam poseru, vole, prostě. Nevidím kapitána žádnýho. A tamhle už ho vidím. Docela netanky kapitán, popravdě. No, takhle se mi to líbí. Buzny. No, tak kdyby se mi to dařilo furt, bylo by to krásný. Hej, to jsou takový čuráci, ty vole. Už ho zabij! To štíteře se myslel zabij. Ne. Já nechci. Snad jsem se healnul trošku. Ty vole, tak kolik máš těch výpadů? Skurvenej buzerant. What the fuck? Ten týpek mě ukope spíš, než by mě zabil, ty vole. Vždycky, vole, ho začuji jebat, vole, a kopanec. Já bych tomu měl uhybat, ale to je to nejhorší. Já na to mám prostě reflexy. Mám na to reflexy, jen se nesoustředím na ten útok. Co říkám, protože já mu dám na čtvrtý, pátý útok už ho jakoby položit. A já mu dám 3, alebo 4, a už říkám, teď ho složím, a on, a ne, a prostě už se nedokážu rozhodnout dost rychle, tak abych to viděl, já prostě nejlepší popis. Uf. Já se prostě nesklením pod 12, ale ne. Mohl jsem jít za Spartu a bylo by to jakoby lehký, tak to oni říkali, ale... Kdo to kurva chce lehký? Chci to nepodceňovat tom, rozhodně nepodceňovat svoje životy. Protože prostě vy potřebujete mít co nejvíc životu, takže víc na jistotku. Nerozumím tomu, proč po mně takhle furt musí někdo jít.
Krása. Dobrý začátek. Horší pokračování. No, to bude by měl přesně uhybat. A když dám tímhle tím ten kryťák, tak to vždycky bolí všechny. Dobré. Teď se mi to povedlo. Jde po mě 12, ještě. Ne, to je on, dobrý. No tady je kapitán ještě. Nestřílej. Přesně tohle bych měl dělat vždycky. Chyba. Chyba! Píči vole, snaž se. Zas... Já to nikdy nevidím, ty vole, teď jsem to zase blokoval místo, abych uskočil, vole. To není normální, tohleto. A jako třeba ta pětkový brnění, co na sobě mám, taky úplně jako nepomáhá. Koukám, že čím víc synchronizačních budu máte, tím lehčí je najít nějaký cíle. To bych měl, proto bych kurva měl začít hledat hlavně ty ptáky. Kvárna tady není. Tohle to já nevím, ty vole. Já nevím, jestli to dám, protože vole, prostě. Jako jednou to dám, ale nechci tady nad tím strávit, co máme 60 minut, vole. Taky se tohle z toho, já to chci přeskočit. No a kapitána. Kurva, tohle nesmím kazit. Tak jako jestli jste teď objeví ten mercenary, vole, tak já se z toho akorát tak posedu, vole. Já umřu. Co healnout, ty vole, těžce.
Uf. No jako nezachránil mě, ale jako já tady umřu, že jo? Ne, nejsem. Co to nejde, vole. Já nejsem schopný zabít dva vojáky, aniž bych měl full HP, vole, to je prostě... To je pak těžký. To je pak hodně těžký. A pomalu se musím začít rozhodovat, co budu dělat mimo záznam a co ne. Jakože třeba, nevím, za prvý hledání rozhleden je takový hrozně nudný. A pak jako různě ty miniquesty, no, nějaký menší. To je hrozně cestování potom a v podstatě to není nic důležitýho. Jako v jiných hrách, jakože sidequesty. Je to takový... Že všechno bych do těch dílů dělal nemusel, no, asi. Že to je hrozně těžký, furt jsme na začátku. My jsme furt na začátku, to je nejhorší. My jsme se dostali teprve ty vole do prvního města. Já doufám, že dál nebudou tak zoufalí a nebudou chtít se všim pomoct. A víte, co mě sere nejvíc? Že já prostě nemůžu najít ty kapitány. Kreténe, vole, přestaň do mě kopat, ale nebaví mě to. Já jsem deb. Co prosím? Ten týpek mě teďkon zabil na dobrý dvě rány, ty vole. Tak jsem si konečně našel kapitána. Docela mě rypnul. Ty vole, tohle to začíná být směšný, vole. Přece mě ne... Ty vole přece nedokážu přejít vole o dva levely vyšší animáky. Já mám jakože devítkovou zbraň, no, nějaký, no jako, ale zase tak velký problém to není, jako za stolik by mi to nepomohlo, to by lepší. Do háje. Tohle bylo dobrý úhyb, jak si jsem tam sekal snad do pěti týpků. Zase... Kamo, já už jsem zase skoro mrtvej. Ty vole, jak to? Teď mě se to dvakrát trefil dneska někdo. Teďkon teda. No. Vole, jak to, že jsem skoro mrtvej? Ty vole, teď mi dali tak tři rány. Normální animáci a já jsem tam skoro pošel. Já myslel, že mi se to daří, že ty vole mi ubrali tak jednu kostičku. A najednou, máš jednu kostičku. Nějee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 e
No. Já vidím to.
A zajímalo by mě, kdybych šel na tu stranu defendovací, jak lehký by to bylo, jakože. Protože jakože útočíci se vždycky prej těší, tam říkají. Jaký by to bylo na té lehčí straně? A co by se změnilo? Byly by to desítky? Tak něco? To je možný, no, že by to byly desítky, no. Začnu si kontrolovat damage, co mi dávají, protože to není možný, vole. Pík. Kámo. Tak teď vím ale, co mi ubralo. Nic, sedu na to. Takže díky za to, že jste se dívali každý, tak kdyby komentář sdílení jakákoliv pro první kanál. Strašně pomůže, potěší, já vám za ní moc děkuju. Příště se, vole, podíváme na tohleto, já vám kážu, jak se to kurva dělá, protože teď mi to nejde, takže jo, díky, mějte se a čau.